Takže čaute lidi, mé jméno je Vladěna a já vás vítám u novýho videjka a to videjko bude ze hry Shakes and Fidget. Takže máte si na co těšit, jo, prostě Gilmák šel do piči a teď už tu bude jenom Vladěnka, takže ahoj kluci. Kontakt máte v popisku videa. A ta postava, kterou tady teď mám, tak to berte jako speciál, protože tu postavu mi dal můj fanoušek. A já teď tady budu klikat jako kráva, jako zběsilá kráva, protože tam není ani jedno podzemko. No fakt, úplně ani jedno podzemko. Korva, ty vlasy mi nějak odstávají, ty vole. Korva, vyhodí svoji karuznici a bude klid do piče. No nevadí, koukejte na to, jo, je to prostě 100 level, no 100 level. Jmenuje se to Chipper, díky moc Fando. Fando? A je to na TV 2 Dánsko, protože on je prostě v Čechu, kde byl i to, kde byl Kugiáš. No, takže prostě, teď jsem tam i já, no, tak jako, hele, fakt tady není ani jednu podzemku, když se na to podíváte, našel třeba mi tady 141 hub. To je tak super, fanoušek, to je super, když mě máte takhle rádi, vaší Vladěnku. Já jsem taky ráda, fakt, vidíte? Já jsem včera byla jako u kadeřnice, jo, a prostě mi to tak úplně skurveně skurvila, vidíte, mám to tady delší, ty vole, když jsem to chtěla, třeba si mikádo a pořádně takhle podel prostě kolem hrnce, vole, a ten hormona neměl hrnec, no prostě, pití všechno. No, nevadí, ale mám tady, ty vole, ta postava je tak super připravená, já to tady všechno naházím tady maltu na zeď, okřídlané, a my půjdeme na to, takže lidičky, pořádně ho vyhypujte, toho fanouška. Je to super klučina, který nevím, jestli to můžu říct, ale bohužel je na vozíku, ale má život celý před sebou ještě, takže díky moc a já jsem ráda teda, že jsi mi tady to dopsal. Děkuju, ještě jedno. Tak jdeme na to podzemka, hele. Ty vole. Já nevím, kde to začíná, víte, já to klikám poprvé. Klikám. Tak. Jo, voha, paráda. Už to lítá. Počkej. Za 9. To je blbůstka. Dneska já jsem si říkala, že on vždycky ten Gilmák je na vás tak sprostej. Tak já jsem slušně vychovaná dívka z vesnice. Jo, ta vesnice má přibližně 1900 obyvatel. Teď, když jsem se odstěhovala, tak už jenom 1400, protože já jsem tam prostě žrala za 500 lidí naraz. Oni mě tam vůbec vyhnali, víte. Takže dejte mi když tak like pro Vladěnku za to, že byla vyhozená z vesnice, kde sežrala všechno. Brnění! 10 všeho, to je dobrý, to je lepší. Ne, to není lepší. A už se může proplachovat? Ne, on ještě nemá to klíčok. Nevadí, jedeme dál, Vladěnka to drtí zatím. 3-3. Jak hokej. Hoho. Jel stivý vampír, tyva, doufám, že mě nepřelstí. Já bych nechtěla bych ztratit svůj věneček. Co jsem to řekla? Ne, teď na mě budou holky z mýho feministického spolku budou naštvaný. To nevadí, holky, to nevadí. Třeba mi padne klacek, já vám ho pak přinesu. Hohoho, zatím to lítá, zatím se to dá. Dá se to, už nemáme místečko. Nemám místo. A v mých kalhotkách je místa dost, to je v pohodě. Padnul soket. Ještě mistr vůdů. Bože, co mi to padlo, blesk. Ten by do mě vlítnul jak blesk. 140, to je horší. Rozbírat si to za ním nevyplatí, tady ty malinký šunkovleky.
Ne, já si dám i bossy, já to rovnou budu dávat po těch podzemkách. To je v pohodě. Juhu! Je! Yeah! To je čáry fuk. Šmajdalfe, ukaž nám ten tvůj trik s tím kloboukem. Žum, žum, tak to taky nepotřebujeme. Jdeme dál. Co bylo další? Toto, viď? No to je 20 level. Juhu! Zatím to lítá na všechno na jednu ránu. Hm? Ale mě na jednu ránu nedostanete, kucí. Kucí, musíte se víc snažit. Víte, mladěnka není pro všechny. Mladěnka totiž není žádná kurva. Neříkej mi kurva, kurva! A to můžu všechno vyházet. Když by to bylo pěkný na proplachování. Nemáme dál. Doufám, že jste se těšili na video. Protože už jsem dlouho nic nevydala. Hej, druhý blesk se soketem. No to je eňoňuňo. Hen ten bazmek. A 48. A tak ono až tak okolo 70, 80 se to možná bude vyplácet. Ještě furt nic. I ten boss bude ještě k hovnu. Zatím to jede. Zatím to frčí. Já jsem si dneska zapomněla namalovat, tak za to se omluvám. Juchu, druhý boss a druhá věc naštěstí. Jupi, Katka style. Ne jako hairstyle, ale Katka style. Znáte to. Tímto zdravím moji nejlepší kamarádku Káťu. Ahoj Káťo. Včera jsme si to užili, to byla ale dámská jízda. Ty jsi se zase zdunila jak to prase. No, ty jo, kdybyste to viděli, to byla buchta na plech. Jsem ji pak musela nosit domů. Na svém hrbolotým zádu. 54, pořád to padá na jednu ránu. Kucí, už jdu se váma. 90 už by se mohla hodit. Zbraň 292, furt ještě k hovnu. To píči, 3 zbraně už mi padly. Ach jo, já jsem tak nešťastná. Já chci nějakou lepší zbraň. Pásek! Pásek, ten už nahodíme. Kucí, za chvilku dám level. A kouká na Vladinku nějaká holka. Holky, každá holka, která na mě kouká, jo, na Vladinku, tak napište komentář. Napište, jsem holka a fandím Vladince. Vladinka s velkým V. To máš lepší. Škoda. Nevadí. Jedeme dál. Boss už je v piči. Oho. 101 už máme. Už máme 101. Mladěnka to drtí. Já se omlouvám, že o sobě mluvím ve třetí osobě, ale Mladěnka být ráda, že mluvit o sobě o třetí osobě. What? Co to bylo za blbost, ty krávo? Pašsáry, nepotřebujeme. Jdeme dál. 168. Piu. Bum tarata bum. Pirát Pepa slaví. Ty prdio, to byly časy, když jsem byla pirátka. No, tyhle vlasy mi zůstaly z té topy. Ještě všichni umírají, pořád umírají. Ta 110 by měla taky umřít. Pirát, další piráty, vlaté, to by byla gangbang party. Nic. Žádný pirát nic nedává. Hlavně, že všechno berou. Čupky jedny. No. S nima jsem přišla o svoji ruku. Teď nemám žádnou. Ty vole. A, umře. Jo, 4. boss, 3. věc naštěstí. Katka style. A to mám za to. To mám prostě za to, že jsem jí včera nesla domů ožralou. Děkuju, Káťo, fakt, díky. Díky. Nevadí. Srdce nevím, jak se dělá, pečkej. Ja, ty vole, dobře. Jedeme dál. 72. Fiu. Máme 101 hub ještě. Co si Vladěnka už je za hubičky? Holky, nechte toho, vy mě úplně znervozňujete. Řvoucí raptor, neřvi na mě.
Já jsem tam vůbec nebyla. Boty. Zelený Rex. To byl můj nejvíc nejlepší kamarád. Říkala se mu Buba. Buba. Helma. Není úplně moc nic lepší, ale zatím dobrý. Dobrý. Kotva, lezou mi vlasy do ucha. Uteč, vlase. Uteč. Jdeme dál. Nebudu se rozptylovat nějakýma vlasama. Umři. Fionk! Ty vole, já bych si mohla otevřít krán na štěstí. Bude se to jmenovat Ušťastný Vladěnky. Chodili byste tam nakupovat? Kucí a houký. Ty bodě, klíč. Prsten. Nevadí. To ještě dáme bažinou kolkodu. Jovaj, člověk dostávaj. No ale už by mi mohli dát nějaký věci jako. Vladěnka chtít více. Že bych poprvý prohrála? Vladěnka poprvý prohrála! Teď budu brečet. Já budu brečet a naše dceruška Lilinka bude štěkat. Juhu. A! Tam máš. Žer olovo, ty dráčku, motoráčku. Ti to do piči s těma věcma naštěstí. Mně se to vůbec nelíbí, ty věci naštěstí. To jsou takový kundoviny, ty vole. Pěkný kryt vstal. Ne! Juchu, vyhrál jsem! Helma na hovno, vyhrál jsem. Bože, Vladino, ty jsi tak blbá. Zase jsem dostala piču. Já jsem nedávno našla svoji piču. 107, chcete ji ukázat? Koukejte, moje piča. Piča moje. Počkejte, mě padly boty, mi padly, to je pěkné. Za chvilku tam budem dávat gimy, až to nebudem dávat. Oh yeah. Vsteklej vlk, ale ten už je hodně vsteklej. Proč takhle nebyl vsteklej ani můj první manžel? Říkali jsme mu Silvouši a jmenoval se Silvio Berlusconi. No. Ale on si myslel, že jsem děvka a já jsem děvka nebyla. A ani nejsem. Jenom ani nebudu. My jsme vzali všechny časy dohromady. Protože děvky totiž toho víte, oni jako děvky chodí za prachy, že jo? Já to dělám zadarmo a já jsem za to ráda. Napište mi do komentáře. 124, ten by měl ještě padnout. No, kluk můj jeden nakaženej. No jo, ten můj nakažený medvídek umřel. A teď to už je veliký, to už je 144. To už je veliký, to už bude bolet. 112. Oh já? Yeah. A teď už ale nepadají žádný epiky. Ty brďo. To byl kryt. Pojď epik. Tak si ho sežer, ty čupkáči jeden. Lávo hruďák. Na svých prsou jsem ho nosila. A umřel. Pojď, Goldy. Děkuju. To nemuselo být. Zase Goldy. 100, 106, 150. Ne, to není 150, to je 134. Ještě jeden kryt, pojď. Ne, ty vole, takhle to neví. Vladěnka být smutná. Víte, padá celý do oší. Hej, Vladěnka, prosím. Ježíš, někdo mě z toho odhlásil. Asi ten můj fanoušek mě odhlásil. To nevadí, já jdu do nich.
A jo, nedávám kryty. To byl pěkný kryt. Škoda, přišel pozdě. Svědí moje klobáse na čele. Tak jo, tak dobře, tak co by nemuselo padnout? Co myslíte, že nepadne? Co máme hodně? Máme málo výdrže. Tohle 85 a zase my nemáme výdržový gemy moc. To nevadí, to stačí, jdeme dál. Tohle 134 a tady jde 132 teda tím pádem, tak ještě dáme tohle nejdřív. Vladinu, dej kryt, ty vole. Bože, ty jsi blbá kráva. A přežila jsi. A brnění. Ní. A jedeme dál, dáme si draka temnoťáka. Bože, já jsem taková kráva, já jsem dostala kryt. Hej, ale ten drak temnot, on se mnou vůbec nebaví. Kryt! Ani piču, kterou jsem našla. Já jsem říkal, že nebudu zprostá, že? Já se vám za to omlouvám. Vy můj fimfulíni. Dobře, a teď jsem mu to tam nakrytovala. Teď to 140. A teď to kolik? To je 136. 138, 136 je někde v pěti. Musí vědí hlava, 136 jsme dávali. Dostal čouda. To nepotřebujem, taky nepotřebujem. Taky nepotřebujem a jdeme dál. Tady to je teda 144, to je 128 teprve, já si to pletu s tamtím druhým gremlinem. Nevadí. Ježiši Maria, přežila jsem! Juhu, přežila jsem Ardeny, 136 bažorost. Ten by měl ještě padnout, že se mě svědí hlava, až bych si mohla někdy tu hlavu umýt. Nejenom na Vánoce a v úterý. Náhrdelník na piču. Na moji piču, hihi. Ne, já nezmím být prostá. Hladěno. Au, ještě! Přeží to! To je ta 144, se kterou jsem si to splet předtím. Přeží to! Zabij ho! Počkej, a proč teda bušujem 144, když to je 140? Tohle mi vysvětlete, pánové. Holky. Dobrou ránu jsem jí dala. Jemu, ono. Jako ono, zase goldy jenom. Hej, jako ale, ty vole, to je v piči tohle, mě prostě nic nepadá, 142. Mám z toho nudli u nosu normálně. Já se musím vysmrkat. Ale já tady nemám kapesníky a nemám dlouhý rukávy. Já mám jenom kratičky rukávičky, vidíte? Tak potom. Jo, je dole! Já jsem taková piča. Proč se vůbec to raduju předčasně? Žádná holka nemá ráda, když něco přijde předčasně. Přesně. Takže kucí bacha na to. Dobrý kýt! Přeží to! Jo! Jo, padlo mi hovno a s tím si budu užívat. Rozetřu si to po zádech a budu dělat nam. Dobrou chuť, pokud právě obědváte. Vyjde to přibližně na oběd. Takže dobrou chuť. Tak tohle teď. To už mi dává kryty. Mě nemá rád. Ty pičo.
Oh yeah. To už je 105. 146. Ta by ještě mohla padnout. Halka jedna lávová obřice. Teď bych musela dát dva kryty. Bože, dej mi už nějaký epik. Vy jste takový kundy, fakt. 146, tak tady 148. Mám takový dojem, že tam mám věci i naštěstí na sobě. Já jsem to úplně nekontrolovala ještě. Ale vzhledem tomu, to je blbost. To je pičovina. Je dobrý. A tady se jenom rozdělo, tu jak to má rozdělený. 5955 a 200. Padnul mi gemík. Tak jo, já zkusím se podívat po nějaký zbraní. Kolik padá zbraň? 504 už jo. To bych chtěla. Ale ona to, ona není na inteligenci. Tak ještě jednu zkusím. Na výdrž, málo výdrže. Potřebujeme nintu. Je to super paláda. Hej, tak to si tam nechám zatím. Zkusíme toho bosíka. Ne! Já ji koupím a dám tam intu. Tak, koupíme to takhle. Stejně máme větší damage už s tím. No máme ještě. No nevadí, ale budeme mít, protože tu máme dvoustový intový. Dvoustovkový intový. Tak je to super. Až 685 tisíc milion HP. Ty Vladěnka víc šťastná. Houba navíc. Nevím, jestli potřebuji houbu navíc, já potřebuji tohle hlavně. A proč dávám bossy, když tady to je 148 ještě? Jo, teď si dostal, co ty? Čopka jedna červená. Au, umidovánu. A teď kryt! A teď megální kryt! Vole, ty bys nedáváš rány. Jak ne? No. Ne, proč jsem dala jenom jeden kryt? Dala. Já se omlouvám, ono jako, já jsem přeoperovaný chlap, víte. A ono jako, já jsem se ještě nezvykla, že se rozděluje mužský a ženský rod. A já jsem mužu žena. Zatím. Nedávám ho. Nějak to nechce jít. Dobíjaj. Dobí. Juhu, padl mi epík. Haha, teď jste všichni píči. A boss, a teď je tam ještě boss. Na pásek bez soketů. Zatím si ho nasadím. Aha, tady mám ještě takhle dvě místa nahoře. To jsem netušila. Tohle je 154. A já teď přemýšlím, ta od 110 padá ve zbroji něco. Tak jo. Pojď! Na jeden, škoda. No to je jedno, zatím to takhle ještě zkusíme, jestli ho dáme. To proč mu nedala kryt? Štětko blbá, mladěnská. Bože, 153 tisíc. Ne! Juhu! Ten letěl až do konce života. 170 nedám si myslím zatím. A tady toho 158. Inťák. Obíhat nějak dvě rány, dva kryty. Ne,
co to bylo za pičovinu? No to je kunda. Ah, ty jsi dostal teď, ty jsi dostal jak moje máma od fotra, než jsem se narodila. Jsem ti dala přes pisky, co? A kryt! Ještě máme 36 pokusů. Škoda. 149 tisíc jsem dala. To bych vrala mít na účtě. A kryt! Megální kryt tam měl být. Ty vole, to jsme si nedohodli. Bledinko být hodná. Bledinko dostat dobrý dárky od Ježíška. Ne, už tam zase sedí ten popičák, jak říkal Gilmák. On říkal, že tam vždycky někde v Německu sedí nějaký popičák. A že by potřeboval dostat přes banán. Je to vidět. Teď jsem dala pěkný kryt. To už nepřežiješ, holka. Já bych potřeboval dát ale aspoň dva vovikánský kubity. Nic, vole. Nebuď prostá vladěno, nebo dostaneš přes prdel. Au. Hej, proč mi dává mimozemšťaňák kryty? Ty vole, ten půjde. Já mám fakt plnej nos. A je to nudlý, není to tím, čím si myslíte, jako. Přežiješ? No přežiješ. Nedej mi kryt a dej kde větší ránu. Ach jo, ty jsi taková čupka. Tak jo, ještě zkusíme ve zbrojce ten klíčak. To je dokonce ještě větší damage. Pasení. Tak to uděláme takto, no. Takže na. Na. Já nevím, co bych do toho měl dát. Já hodím jedno sem. To je dost málo. Tak to takhle necháme. Ještě bychom mohli dát do té helmy, bychom mohli dát tu výdrž. Tady do toho náhrdelníku bychom mohli dát třeba tenhle gem. A teď vám ukážu, jak se dává zabiják. Nejdřív dáme vulkanického ducha, možná. Ne! Ne! Prostě ten kokot mi fakt musel dát 3 kryty prostě, to je prostě nemožné.
tě zabiju. Zabiju tě. Mlátím ti hlavu v pejlo. A jo, čo, to je jediný, co jsem nevyzbrojil. Vidíte, já jsem to věděla. Jupi, jou. Tady jsou rukavice, takže si tam dáme intu. Tak. A jdem. Máme 16 pokusů na to zabít zabijáka. Ahoj. Ahoj. Pozdravuj. Jejda, 172. Ten dostal. Ty vole. Dostal jak mi dva s Káťou včera na Mejdanu. Káťo, ahoj. Hej. Cože? 2037? Ten opět víc, než jsem měla chlapu. Zdravím všechny. A kryt. Jejdo. Tři kryty prostě. Chcípni! Tak aby si chcíp a zem tě vyhodila. Ježíši Maria, to je prostě schválnost toto. Další kryt mi dáš nějaký velký? Ha, nestačilo. Tak a je to tady. Už je to tady. Máme 7 pokusů na toho frantu. A dáme si jeden quest, aby jsme měli 8 pokusů. Nemáme urychlovač, nevadí. Vytočíme něco, vytočíme 3 houby. 3, 2, 1, teď! XP. Nevadí. Tak pojď. Já se tady na tebe připravím. Musím si pořádně otřít očka. Musím zamaskovat ten jebák, co mi tady roste. Tak, už je tam. Už zales. A jdeme! To je čupkáč. Dobře dostal. Přežito! Skoro. Já rozdělím staty ještě. Teda goldy. Vžunk. Tak, máme, jdeme. Bez krytu to ale nepůjde. Dobrý kryt. To nebyl dobrý kryt. Debil. To je takovej debil, ještě mám 3 houby jenom už. Tak já si dám ještě jeho. Kde se dá získat houby? Já chci víc hub. Jdeme! Co tu děláš, ty debilku? Ještě minuta a půl, jo. Na jednu houbu. Co se tady dá ještě udělat? Tady prostě musím nějak vymyslet jak na houby. To nevím, jestli je dobrý, asi ne.
Ty prdě, co on tady staví? Tohle je všechno. Vylepšíš? Vylepšeno. Houby nepadly, tak jdem na ně ještě. To je děvka. Zabiják. Poslední houba a pak mi ještě jedna padne. Já vím, že si teď budete říkat, že jsem zbytečně utrácel houby třeba na těch předchozích, protože jsem to... NE! JO! Chcípni za vlast! Vladěnka to všechno dala. Na poslední houbu. Haha. Taliban 122 level. Co tam máš? 107, tady to 120, to je lepší. Nevím, dej si tam pak co chceš. Klidně tohle bych ji rozebral. Ty máš i dost těch. Tohle bych dal sem, to rozdělej. Tohle ti taky rozdělám. Všechno rozděláme, taky rozdělám. Taky rozdělám, ne. Dobrý to máš to dobrý. I když, to nepotřebuješ rozdělávat, když máš každou chvíli, máš to gem. Tak jo. Tohle je asi všechno, protože dál se neposunem, nemáme to. Víte co, máme všechno prostě zničený a tady to by padlo jako ze zbrojírny, ale Bůh ví kdy a na to nemáme huby. Takže, mé jméno je teda Vladěnka, doufám, že se vám videjko se mnou líbilo a že to pěkně ohodnotíte lajkem, že to pěkně vylajkujete, vyhypujete pořádně, aby už nemusel na tu webku líst ten Gilmák a že už tady budu jenom já. Tak se mějte, pac a pusu a ahoj, čau boys and girls!